Lze něco udělat se situací na ulici Okružní? Od doby, co se tam začalo parkovat většími auty, vyznačený přechod není moc bezpečný. Není vidět, zda nejedou auta. Některá vozidla tam jedou podstatně větší rychlostí, než je povolena. Nešlo by tam častěji měřit rychlost? Pane primátore, Okružní ulici jsme se v našem pořadu věnovali už několikrát, nicméně stav je stále neutěšený. Bylo by možné alespoň zvýšit kontroly měření rychlosti? Co se týká měření rychlosti na Okružní ulici, je to opravdu vytipovaný úsek, kde se plánuje umístění stacionárních radarů, nicméně v této chvíli se soutěží dodávky těch jednotlivých technologií, ať už toho radarového měření nebo toho digitálního softwarového řešení na přestupkovém oddělení magistrátu. Do té doby bychom rádi od srpna, jakmile bude koupen tady na tomto úseku, používali takzvaný ruční radar, který schválí Rada města Olomouce, a počítáme s tím, protože je to jeden z těch rizikových úseků. Co se týká toho samotného přechodu, který se nám vrací, ale je dobré, že se lidé ptají, protože je to asi důležitý přechod, jak se ukazuje z těch dotazů. Máme tady momentálně umístěnou přenosnou dopravní značku, která zhruba bude vystihovat ten úsek, o který se prodlouží zákaz zastavení a stání před tímto přechodem, tak aby byl přehlednější, aby na něj řidiči, kteří přijíždějí z vrchu po Okružní, viděli na chodce u přechodu. Chodím každý den z práce Křelovskou ulicí z Řepčína na odbočku ke Globusu. Musí se tam jít asi 150 metrů po silnici. Nemohl by se tam udělat chodník? Pane primátore, chodník končí vlastně u bytové zástavby a dál potom pokračuje silnice podél polí až k této odbočce. Je reálné zbudovat kousek toho chodníku směrem k této cyklostezce? V této chvíli není, protože městu nepatří žádné pozemky, jsou soukromých vlastníků. I ta komunikace je krajská. My jsme plánovali, že v rámci toho developerského projektu, který má vzniknout na těch polích mezi Křelovskou ulicí, Pražskou u Globusu, budeme realizovat některé své investiční záměry. Právě na té druhé straně komunikace, než je současný chodník, jsme plánovali vybudovat smíšenou cyklostezku pro chodce i pro cyklisty. Nicméně opět jsme tam narazili na majetkoprávní problémy. Sice developer byl ochoten směnit své pozemky za jiné pozemky, které by mohl zastavět bytovou výstavbou, nicméně komise městské části byla proti tomu to záměru, nedohodli jsme se na tom majetkovém vypořádání, takže se nic z toho v této chvíli realizovat nebude. Čekáme na další jednání, až se developeři, kteří tady vlastní pozemky, rozhodnou k té samotné výstavbě přistoupit, abychom mohli právě o tom zpřístupnění této lokality jednat. A to je pro dnešek všechno. My se těšíme na vaše další nové podněty a také se těšíme na viděnou za týden.